Vyndali jste všechny. Někdo přijel, hoši. Hochu, někdo přijel. Co to je, hochu? To určitě asi nějaký fanoušek. Vyndala za... Kurňa, já to neřeknu, do prčic. Vyndali se sedačky. Ne, sedačky se nevyndali, vyndali se koberečky do prčic. Sedačky se vyndali až potom. Prčic, mi letla moucha do huby. Voden dáme čepičky. Sundáme matičky. Se rýmuje, tyjo. No a rýmu mám taky trochu, no. Vlastně, když už mám tu kapotu odevřenou, tak... Jak tady byl ten hurikán v České republice, jak mi to sem napadalo. Tam si kulíška, jinak zmrznu. Yeah. Tak, střím se, to jsou fakt tak tupý nůžky, to je neskutečný. Hlavně v klidu, tohle se musí dělat fakt jako v klidu. Tohle je velice titěrná práce. Snití. Tak to je hrozně zamotaný. Já se do toho víc zamotávám ještě. A proto já nerad dávám větýlka na stromeček, ještě že to nedělám. Že to dělají rodiče, tohle by mě fakt nebavilo. Tak oni to udělají, ale neproděravěj to už. A to je výborné. Kašlu na to, hochu. Vůbec bych se toho nebál, uděláme tu díru větší. Tak. Vemu ten provázek, provlíknu ho. Tady to je zrovna roztřepený ten konec. Tady taky, to je výborný. Aha, a jak to tam mám asi dát, teda když to je roztřepený? A jdem to přidělat za ten vejfuk, tyjo. To bude vražedný, kámo, pojedem s plamenem v zádech. Ne, to snad ne. Mějte se hezky, loupejte švestky a uvidíme se v roce 2022. Čau!